Ahoj, zdravím vás. Tak jako model AX i model AR se ve Štekli rozhodli kompletně předělat a z modelu Laser AR je Montero AR. Je to paráda. Ta liže je úplně jiná, zase tak jako AX rozšířená, má 85 mm pod botou, dává ta liže velikou stabilitu. Ať jedete krátkej, střední nebo delší oblouk, ta liže je neuvěřitelně klidná, a to i na tvrdým kopci, i v někým rozbředlým terénu. Na jarní lyžování tohle rozhodně je skvělý. Co se té délky oblouku týká, je nejklidnější ve středním a v dlouhém oblouku. Je to taková rozšířená obřačka, která opravdu dává pocit klidu a stability při jízdě na celý den pro milovníky ranní rychlosti na tvrdém kopci a užívání si na měkkém povoleném sněhu. Je tohle ta pravá volba.